OK, čau, jak jste si asi všimli, tak tu má takovou domácí vesničku. Až na to, tu máme jeden house a žádných vesničanů. No to by se dneska měli určitě změnit. Takže, druhý, OK, už máme aj třetí a čtvrtý a dokonce máme aj šestý a dokonce máme aj pátý a dokonce aj šestý. A teraz jdeme na sedmý, takže to bude house 7, no. Takže OK, už máme sedmý a osmý house. No, na mapě to vypadá poměrně dobré, ale to se nevypadá úplně rovnako. Než to vypadá dost dobré. OK, krásně tady vypadalo. Kebyže si to postavíme jako radí, ale tu mám plány. Ale tak, kebyže to postavíme. Jsem tam nic stromů, alebo něco. No každopádně, ještě nejsme u konce. Ještě to musíme vesničanům troška vybavit a především se musíme dát vesničanům, což znamená veľa postavy, vybavování a vesničanům. OK, takže teraz to asi od nás ozdobíme trochu ty house, alebo jak mám povedat. Takže v podstatě vždycky tady na kraj dáme někde sud, například sem. To, hop, tak to dáme, hop. A jestli jsem takto ohraničil, bo aby mi potom vesničky až tak neutekly, můžete maximálně tak tady, alebo nechci mu úplně uzavírat. A takto jsem dal sudy na stěny. Tak ještě s medem přidáme, to se nebude vejít, no tak akorát podle mě. Teraz si urobíme interiér v baráčku. I dál si postavíme ohrádku, zase dáme postele a rozložíme vesničany. Teraz prostě vybavíme house, rozmyslíme stolčičky a šiličky. Tak, tu už jsme rozmyslili nějaké elektrárny, rozmyslíme obrečky, tu rozmyslíme nějaké postele, dáme tam tu. Sem hore můžeme dát. Tak to vlastně máme ve všech barákoch a pokud máme dost vesničanů už naspawnovaných, můžeme jich vypustit. Což já ještě nemám, ale vypustím. Dajte odběr a like.